Na tuto chvíli jsem čekal celý život. Nechejte mě to vychutnat. Takovej to byl šampion. Taková hvězda. A teď tu sedí a lemtá po pájce. Svět je malej. Nakonec se všetci sejdeme u píva. A tatíku, víte, co jste? Obyčejná nula. A i kdyby se koza pokotila a kráva zakokrála, vy tou nulou zůstanete. Jenže on byl a bude pan někdo. A já vám říkám, že je vyřízený. Dejte na mě. Ten by nedostihl ani pražskou tramvaj. Ten? Dědo, ten je schopný z chvilku vyhrát velkou Pardubickou. Kobyly by ještě běželi a on by si dával v cíli šlofíka. A já ti říkám, že by nestačil ani ty nejpomalejší pražský tramvaj. Nevěříš? Tak se vsaď. Ale otče, proč by měl bývalý reprezentant honit nějakou tramvaj? Počkej. O kolik? O kolik? O celý talíř. Když bude v cíli dřív. Když ne, tak ho dáte mně. Co ty na to, brácho? Brácho, Berto, to vypadá na tutový kšeft. Bojíš. Ale brácho, to bys mohl vyhrát. Ty brachy máš pod nosem. Stačí po nich sáhnout. Dej na mě. Je to ruina. Ten by nedoběh ani na stanici. Šampione. Brácho, přece se to nenecháš líbit. Tak se zvedni a běž na to. Ukaž tomu dědovi, co seš zač. Zázim poslední prachy. Jdeš do toho. We'll be right back.
Pojď! Dělej, ty vole, stůj! Pojď! Pojď!